Dámy a pánové, dnes zde budeme hovořit o symbolickém podobenství nekonečné paměti, což je výsledkem kontinuálního prostoru pod povrchem jevové skutečnosti, analyticko-emocionálními průzkumy sebe a sebou filtrovaného vidění světa. Díla, pro něž je charakteristická inklinace na detaily, využitím bohaté černobílé škály a jemných nuancí tónových přechodů. Autorka Darina Hlinková vyjadřuje poetiku i banalitu každodennosti s naturalistickou expresí. Její práce se tak stávají subtilními metaforami nálad a lidských pocitů. V kombinaci plošných částí a iluzivních konstrukcí svou tvárností odráží pohyb vnitřního bytí autorky. Jsou její sondou do prostoru uvnitř, záznamy běžné skutečnosti v časovém ustrnutí. Artefakty doslova ve své bělostné křehkosti povyšují zobrazované z všedního na záznam. Svou formou skrývají okolní prostředí a evokují tak zdánlivě utilitární obsah. Ukrývají svoji občanskou identitu. Její dílo je osobitým příspěvkem k diskurzu o podobě obrazu a možnostech ukazování, jejichž výraz se stává prostředníkem mezi niternou intimitou a veřejnou správou. Významově zahuštěným kryptogramem o identitě a manipulovatelnosti ženských stránek života. Zamete technologické intimity,
na víno. Kde tam?